Historie celého vesmíru je zaznamenána na takzvaných CDT discích, které jsou jakousi knihovnou a záznamem veškerého dění od začátku našeho vesmíru. Jedná se o soubor 12 kusů fyzicky existujících stříbrně kovových disků. Pro představu, tyto disky mají podobný tvar jako CD nebo DVD disky. Byly vyrobeny na planetě Sirius B a nám z neznámého materiálu a obsahují holografické záznamy. Tyto disky byly vyrobeny taranskými kněžími Ur a Maharají, modrými lidmi ze Sýria, rady Azure Line neboli Azurity. Disky byly v období před 246 000 lety předány jako dar pozemské urtitské kultuře, která zde v té době žila. A to proto, že se urtitská kultura připojila ke smlouvě známé jako Smaragdová úmluva. Tyto disky obsahují všechny vědomosti o našem vesmíru, civilizacích a o veškerých evolučních událostech od vzniku našeho vesmíru před 950 miliardami let. Disky mají sloužit jako skutečná a nesfalšovaná knihovna dat a faktů ohledně jak lidské, tak evoluce veškerých ras ve vesmíru a jejich údělů. Urtitská civilizace obsah těchto disků přeložila do knižní podoby známé jako Maharata texty. Tyto texty obsahovaly přes 500 000 stran ručně psaného, zhuštěného písma v 590 svazcích v jazyce zvaném Anuhazi. Později byly přepisovány do dalších podob a jazyků. Urtitská civilizace byla zničena okolo roku 208 216 před naším letopočtem během chrámových válek, a tak byly 2 CDT disky spolu se všemi 12 pečetními štíty ukradeny a padly do nesprávných rukou. Po zmíněném roce 208 216 před naším letopočtem byly znalosti z CDT disků cyklicky předávány lidstvu prostřednictvím 3 mluvčích či překladatelů. Nicméně se vždy toto vědění podařilo nepřátelům překroutit a zmanipulovat, a to právě vysvětluje zmatek v různých náboženstvích a výskyt ateistů. Asi nejznámějším překladatelem a mluvčím těchto znalostí byl v atlantské době 22 340 let před naším letopočtem již v mnoha článcích zmíněný Thoth, respektive Thoth, později v Řecku známý jako Hermes Trismegistus. Thoth předával lidem vědomosti a část CDT disků přepsal a předal lidstvu jako již nám známé smaragdové desky. Bohužel Atlantida okolo roku 10 000 let před naším letopočtem padla a existují známky toho, že Thoth byl jedním z mnoha důvodů, proč byla zničena. Dalším pokusem o zpřístupnění vědomostí z CDT disků došlo okolo roku 2100 před naším letopočtem prostřednictvím zasvěcence jménem Enoch. Vědomosti se pokusil předat ve svazcích. Tento pokus bohužel nevyšel. V Kristově době úspěšně přinesli toto vědění lidstvu následující 3 mluvčí: Jan Křtitel, Ježíš Kristus a Marie. Jan Křtitel bohužel svou práci nedokončil. Ježíš Kristus vytvořil 6 knih a Marie 3. Knihy Enocha, Ježíše a Marie tak dohromady tvoří 12 z 15 takzvaných chybějících knih Bible,
což byly původní a originální části učení linie Esenského bratrstva. Bohužel, toto originální učení bylo definitivně sfalšováno a překrouceno do podoby náboženského dogmatu na Nicejském koncilu v roce 325 našeho letopočtu, a to ze strany římské církve. Bohužel ani král Artuš a jeho rytíři kulatého stolu nebyli zcela úspěšní ve zvrácení celkové situace. V roce 1600 našeho letopočtu Azurité získali zpět první z chybějících CDT disků a v listopadu 1999 našeho letopočtu pak získali i ten poslední chybějící disk. Tento disk měl název Tabulky svědectví. Tento disk držela svobodozednářská rodina, která jej ukrývala již od atlantských dob. Dalším důvodem, proč vědomosti v podobě přeložených svazků z CDT disků byly předávány a překládány lidstvu, byl ten, že chtěli lidstvo připravit na přirozené cyklicky přicházející období. Toto období se nazývá hvězdný aktivační cyklus. Bohužel tento cyklus zhavaroval po roce 208 216 před naším letopočtem. Již na Atlantidě věděli, že vrcholem tohoto cyklu bude období mezi roky 2000 až 2022 našeho letopočtu, tedy doba, ve které nyní žijeme. Proto i majský kalendář během nebo v tomto období skončil. Vždy právě šlo o to, na pomoci lidstvu v tom, aby si bylo schopno udržet určitou vibrační či morální úroveň, neboť o to se v tomto vzestupném období jedná. Proto zde máme druhou stranu, ty, kteří se nám v tom snaží zabránit. Nechcou totiž, aby jsme postoupili a snaží se nás mást dezinformacemi, válkami, konzumní společností a tím odvádět naši pozornost. Čím jsme tedy morálně, duševně a frekvenčně níže, tím lépe pro ně. Lidé se ale probouzejí a prohlížejí tento závoj, vnucené beznaděje, a zatím vyhrávají. Snad ale není pozdě, protože konec tohoto vzestupného období se blíží. Tak, já děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.